Lekce číslo 1. Konflikt. Konflikt je nejpřímější metodou komunikace, ale někdy je nemožné řešit problémy konfliktem. A tak hledáme úporně jiné cesty. Ovšem, existují oblasti, kde je možné a nutné konflikt použít. Něco nelze řešit jinak. Často musíme kopnout, abychom byli vyslyšeni. Někdy hladit, aby nám bylo odpověděno kopance. Konflikt má fantastickou a nebezpečnou vlastnost. Musíme být buď na jedné, nebo druhé straně. Musíme v něco věřit. Je nemožné být vlažný. Mráz nebo vedro. Černá nebo bílá. Proto miluju konflikt. Proto se bojím konfliktu. Konfliktem začíná řešení. Lekce číslo 2. O jinosti. Zatímco se prostředky vnější komunikace šíleným tempem zdokonalují, komunikace vnitřní, tedy jakási schopnost soužití, schopnost existence v kolektivu, schopnost vzájemné korespondence, zůstává na stejné úrovni, někdy se dokonce zdá, že klesá a jen málo kdy máme dojem, že nepatrně stoupá. Snad je to zapříčiněno tím, že dokonalý systém vnější komunikace, který nám dovolí informovat se o všem kolem bez sebe menší námahy, ukonejšuje tak dokonale, že nás ani nenapadne vyvíjet nějakou aktivitu navíc. A tak ukonejšeni záplavou informací o sobě i o svých bližních žijeme poustevnickým životem sobce uprostřed davu. Žijeme uzavření ve svých soukromých potřebách, jejich vnějšek ohlazujeme a přizdobujeme tak, aby to nejvíc vyhovoval obvyklým konvencím daného společenství, ale jádro, podstata, zůstávají nedotčeny. Povrchy ulic našich potřeb jsou natřeny jedinou barvou a běda tomu, kdo se odváží zvolit jinou. Jinak barevní jsou okamžitě odsouzeni. Lekce číslo 3. O snech. Sny, které nás doprovázejí od dětství, podstatně ovlivnily dráhu našeho konání a někdy ji ovládnou docela. Jsou krásné a nebezpečné. Ne oni sami, ale rozdíl mezi nimi a skutečností. Propast, která se stále zvětšuje úměrně k našemu dospívání. Je asi nemožné se jich vzdát. A tak nezbývá, než dělat všechno, aby ona zvětšující se mezera byla odstraněna. Vyčlenit ze záplavy problémů, které nás obklopujou, několik nejdůležitějších, a ty učinit středem svého snažení. Tak, aby v nich splývala představa se skutečností. Ale někdy naopak. Vzniká přímo povinnost řešit i ty nejmenší problémy. Povinnost řešit i ty nejmenší problémy.
Lekce číslo 4. O revoluci. Revoluce se ukázaly neschopnými pro totální přeměnu světa. Jsou to vždy jen přesuny sil. A mnohdy mocenské prostředky zůstávají stejné, maximálně natřené jinou barvou. Ale revoluce je krásná, dává tisíc nadějí. Proto všichni toužící po novém a jiném se jí chápou. Ale zrovna tak pro ně křičí ti, kteří jen nesouhlasí se svým stávajícím mocenským postavením a chtějí revoluci proto, aby jim pomohla k postavení, které bude přesně takové, jako je to, kterým jsou dnes ujarmováni. Jen úlohy budou vyměněny. A proto opravdu revoluční živly jsou každou revolucí potlačovány. Je nutno opouštět, aby mohl být nalézán. Není možno zůstat u jednoho a chtít druhé. Skončíte beznadějně v šedivém bahnitém středu. Je nutno totálně opouštět, aby to, co přijde, mohlo být také totální. Lekce číslo 5. O lásce. Láska k nám přichází skrze nejrůznější média. Působí jak další rozměr víry. Má jen tu nevýhodu, že o ní sníme dřív, než jsme ji skutečně poznali. A tak tu vždycky zbyde malý kousíček nesplněného. Skutečnost, která přijde, nedosahuje blištivosti a třpetivosti snů. Je sice totálnější svou existencí, svou pozemskou přítomností, ale právě tento její vklad je zároveň jejím handicapem. A proto láska je možná jen dokonalé symbióze se sny. Láska má tu výhodu oproti jiným lidským stavům a konáním, že její intenzita není závislá na jejím naplnění. Láska může existovat sama o sobě, nezávisle na našich snaženích a jednání. Láska, jejíž naplnění je i v jejím zklamání. Lekce číslo 6. Zhotovit si křídla. Lítat přímo vpřed. Putovat po přímce. Navštěvovat. Zanechávat znamení na dveřích. Darovat slova. Vyznačit cestu knihami. Vyznačit cestu oděvy, jídle. Spojit dvě vzdálená místa. Dvě skály. Dva lidi. Přehradit řeku, stavět města z písku, navršit mohylu. Lekce číslo 7. O víře. Důležitější než objekt víry je víra sama. Věřit v sílu pohlazení, v mírovou konferenci v Ženevě, v Budhu nebo v léčivé byliny je jedno. Vlastnosti Boha, v kterého věříme, nejsou důležité. Důležitá je kvalita akcí, prováděných ve jménu této víry.
Lekce číslo 8. O hře. Pohybování ruky po stole. Chytání poletující mouchy. Šklebení se do zrcadla. Klepání nohou do rytmu a tak dále, a tak dále, a tak dále. To všechno jsou vlastně malé hry, kterými se bavíme a ani si přitom neuvědomujeme, že o hry jde. Je hra jenom tím, co nekončí nabitím nějakého konkrétního disku? Budeme-li chápat všechny věci jako hru, nebudeme-li brát v úvahu užitečnost a někdy i namáhavost právě vykonávané akce, můžeme docílit toho, že třeba nudné nakupování bude pro nás stejně zábavné jako pozorování protahující se kočky. 8 hodin pracovní doby se rozpadne na soustavu více či méně zábavných a zajímavých her a objevů. Rozbít každodenní umrtvující pravidelnost. Rozparcelovat čas na překvapivě nestejné úseky, které nás překvapí už jen tím, že jsou jinak dlouhé než ty předcházející. A v tomto chaosu náhodný příchod pravidelnosti působí jako senzace. Pohlaď stůl, rozbij židli, přines šálek ze skříně, podívej se do mikroskopu, napiš jedno slovo na vcatým stroji, upeč topinku, strhni jablko, zatelefonuj příteli, napij se vody a dlouho se dívej z otevřeného okna do noci. Lekce číslo 9. Jsi unaven? Pracuj. Jsi ospalý? Jdi. Máš hlad? Hladov. Chceš promluvit? Mlč. Bojíš se smrti? Spáchej sebevrh. Lekce číslo 10 o umění. Umění je stálý outsider. Nelze ho do života nikdy zcela začlenit. Přes všechny reformy a snahy tohoto století, becpad ho tam, stále přečnívá. Umění není viditelného racionálního vývoje, alespoň ne z hlediska nám známých časových prostorových kritérií. Viditelný rozdíl je jen ve výběru prostředků a v časovém a prostorovém koloritu. Vývoj umění je přímo úměrný vývoj lidského senza. A ten nedoznal za krátký úsek dějin lidstva, který známe a chápeme, výraznějších změn. Umění jako takovém nelze objevit už nic. Vše je objeveno tím, že je dovoleno vše. A tak opět nastává pozvolné naplňování společenské prafunkce umění. Ovšem na jiné kvalitativní úrovni. Umění, chápáno jako soustava speciálních profesí, přestává fungovat. Umění jako viditelná, hmatatelná, jako smyslově vnímaná realita, přestává existovat. Vrchol umění je v jeho zániku. Přestává existovat specifická, oddělená oblast umění. Je tu jediná oblast lidské existence. Umění začíná spolupůsobit jako jeden z nenahraditelných faktorů
při organizaci každodenního života. Je přítomno všude a nikde. Stává se fluidem. Je naprosto mimo profesionální. Je totiž neoddělitelně rozpuštěno prostotu pohyblivé existence. Pojď se smrti, rabe. Páchej tebe brzdu!